to hlupě. Zdravím. Dobře. Tady je Amerika. Mustang. Dobře. Jdu na tu korvetu. Jdu na tu korvetu. Kde je on? On pije. Ty krásu, co to dělá. Mustang, chtěl bych jete pět. Ooooooo! Ale tak nejde. Ať je to Mustang, já dobře. Ej, úplně, ej, tu musí jít adrenalina. Čuť! To je, jej! Abrioléda! Chtěl jsi toho modrého s těma trubama? Čuť, to je prvá si kalizíva. Eleanor! Jakaž krovka! Nebo ty americký. Ahoj, pěkně! Pojď, jak to nový ještě, ale. Pojď. Tak já večer. Takové lodě. Yes! Lepříka! Hej, ale jsi na vtívalce, kurně, a jdeš si to. To má zápas ta název, ale jako takový to mělo výkon. Kdybych věděl, že to ta hoku jedu za něma, a to tomu tam dá. Dneska mě oni vědě, jo? To tady je tolička, pak to jde domů. Ty krásně. Pojďme hlupé. Že by kamaro? Pustíja. Jeden. Čuž, nejsi černý? Ne, to je na druhá kryžná takové auto. Ne, ne, ne. Tak všechno neberu. A teď půjde vyspět nějaké masivní auto, jako nevidíme, že? Počkej,